Shadows fall over my heart. I black out the moon. I wait for you to come around. You got me dancing in the dark. I close my eyes, but I won't sleep tonight. Maybe you should come with me. I'll take you to the dark side. Me and you, you and me, do bad things in the nighttime. The night, but it's the only way of life. It's black holes pulling me inside of this black heart, the black soul underneath this black, black sky. Maybe you should come with me. I'll take you to the dark side. Me and you, you and me, do bad things in the nighttime. Maybe you should come with me, and we can kill the lights. It's the lights when they black out. Whispering, no, I just feel
Take a step across the line. We're going back to the start. I'm about to blow my mind. Watch me as I'm longing to feel alive. We're running into the night. Oh, what can we do now? Now life is blurry. Ahoj, já vás všechny zdravím, jmenuji se Skrapo, určitě z vás mě znají, většinou ze skupiny Grafice a Grafici, grafičky, takže tam se hodně to často ukazuji. No a ze začátku bych chtěl strašně moc poděkovat vlastně skupině White Oval, která mi vlastně umožnila vlastně prostory pro
moje streamy a kde bych vás chtěl trošičku naučit základům grafiky při tvorbě logodesignu, webových designů a dalších užitečných prací. No a jako první dneska je malinko seznámení s programem. Ty, co mě znají, tak určitě vědí, že určitě... Počkejte, ještě upravím trošku zvuk. Malinko. Aby mě slyšet líp. Tak. Takže. Já jenom... Díky. Tak. Teď už by to mělo být snad dobrý. Jo. Já jsem to skočil. Jo, seznámíme se s programem, ve kterým pracuji. Pracuji s programem Avode Fireworks CS6, což asi pro vás bude asi hodně neznámý program, protože program... Počkejte, asi jenom... Jo, už to mám tady. Tak, program už vlastně nemá podporu od Adobe, takže... Proto možná pro ty novější lidi, co vlastně začínají s grafikou, já absolutně neznámý. Takže určitě znáte jenom ostatní programy od Adobe, jaký jsou Photoshop, Illustrator a další. Takže asi tak. A budu se tady vlastně aspoň snažit o něco vysvětlit, o čem program je. Je to skoro podobný jako Photoshop a možná někteří si řeknou, proč nás bude chtít učit programu úplně jiným, než my budeme dělat. Je to taky, je pravda, že asi budete většinu grafiku budete chtít dělat v programu, ve kterým se nějak orientujete. Je to určitě Photoshop, ale jak říkám, je to tak nějak stejný, akorát, že v Adobe nebo Fireworks nezvládá tolik vlastně prvků s fotkami jako Photoshop. Jo, ten byl, Fireworks byl spíše navržen tak, aby vlastně pomáhal při tvorbě webových stránek. Jo, vyloženě na webovky. Jo, od začátku až po konce. Dokonce tady se dá udělat jakoby i prvotní kód, jakoby CSS stylu, kaskádový styl, jak chcete, kde vlastně vám ukáže pozicování a tedy, ale to bych vám ani nějak nechtěl vysvětlovat. Stejně tady ten prvek ani nepoužívám. Já se spíš zabývám jenom tý tvořivý části ohledně grafiky, kde vytvářím různé grafické práce. Ukážeme si program, já tady přepnu scénu. Tak, program vám teď tam nalítnul. Za chviličku vám tam lítne, ježiš. Tak, pokud máte ze začátku nějaký dotazy, tak určitě se ptejte. Proto je to dneska takový, bude to seznamovací, takže určitě se ptejte na cokoliv. Budeme tady spolu tak hodinku a půl, kde bych chtěl aspoň co nejvíc říct ohledně toho programu, nebo dozajít do zbytečných detailů úplně do, já nevím, kořene toho programu, úplně zbytečný, protože stejně budete používat jenom pár prvků toho programu, který prostě budete nejvíce využívat. Jak můžete vidět, tohle je vlastně základní obrazovka toho programu, kde máte vlastně, já už tady mám nějaký vlastně poslední dokumenty a zde jsou vlastně prvky, kde se vytvářejí nové dokumenty. Tady jsou neaktivní věci, protože nejsme ještě na paletě a zde mám připravený své vlastně panely, které používám nejčastěji. Jo? Tak ze začátku já jsem i vytvořen dokument, já nevím, třeba 1200 na 500. No, možná méně. No, uvidíme, jak se mi to bude zobrazovat. Jo, 12 na 500 je ideální. Tady můžete vidět, že jsem je zde udělala první vrstva, kterou já můžu zavřít, otevřít, když tam budu mít potom už další nějaký prvky. Mám tu stavy, ale to vůbec nepoužívám. Jo, můžu zde vlastně vytvořit duplicitní nebo novou, anebo podvrstvu. Jak můžete vidět, tak používám 3 panely, vlastně 4, no. Kde mám zarovnat objekt, stylování, to je, mám to tam jako kdyby prostě v případě, já nevím, nouze, kdybych potřeboval nějaký prvek, ale
spíše chromových věcí, anebo styly objevých tlačítek, ale to je dneska tohle, to se už skoro vůbec nepoužívá. Tohle to je spíš dříve grafika před x lety, kdy se používala samý přechody a různé efekty. Dneska je to samý flat, což je pro mě úplně top. Flat, čistá grafika, prostě žádný úplně zbytečnosti. To si taky tomu určitě všechno řekneme. A používání ještě panel cesta. S tou pracuji nejvíc, protože to je vektorová část, kde já si budu moc dělat s logem absolutně co chci. Můžu ho seříznout, vyseknout, odseknout, proseknout, já nevím, prostě takových věcí, že byste ani tomu nevěřili. A program Abode Fireworks je pro mě vlastně lepší, když to řeknu, než Photoshop, protože mám ilustrátora a vlastně můžu vytvářet grafiku v jednom programu. Abych se přiznal, nevím, jak je to s Photoshopem, jestli se tam dá vytvářet plnohodnotná vektorová grafika, to bych kecal, ale zde mi to krásně vyhovuje, můžu si vytvářet úplně prostě cokoliv, jo, dá se zde vytvořit vlastně úplně cokoliv. Jak jsem říkal, nemůžete si upravovat fotky jak ve Photoshopu, různě retušování, jo, nebo já nevím, co tam ještě se dá, různě upravování z ošklivé osoby udělat úplně nádhernou, to samozřejmě tady nejde, jo, to prostě bohužel. Ale to bych spíš nechal pro fotografii, tohle to je spíš, teda aspoň z mý strany, to vidím tako se já, že tohle program je spíš pro grafiky, který vytváří webovou grafiku, webové různé grafické práce. Tak, vrátíme se k těm ještě narychle těm panelům. Jak zde vidíte, tak je tu vrstva a když já do té vrstvy tvořím obdélník, tak se mi tady krásně zobrazí. Tady úplně je super v tomhle programu, že ten obdélník má už nějakou základní barvu. Jo? To je jedno, můžete se navolit úplně jakou chcete. Buď použít tady, co vám nabízí program, nebo se dá využít normálně i externích barev v hexakódu. Jo, můžete i RGB, to je úplně jedno, ale pro mě je spíš ty hexakódy. Počkejte, to se podívám. Tak, takže tohle bych... Jo. Takže hexakódy. Můžete s objektem jakkoliv pracovat. Mám zapnutý tooltipy, takže mi to ukáže vlastně, jaký má rozměr. Teda jaký má rozměr, ne rozměr, ale v jaký ose se pohybuji, vypisuje mi tu osu X a Y, vím, že je na pozici 463 na 202 a můžu ho prostě posunout kam chci, můžu buď myší, anebo pro přesnější můžu využít prostě tady vlastně ve vlastnostech v obdélníku, kdy mám vypsanou šířku a výšku obdélníku, zarovnání osy X si dám 0 a zarovnání Y si dám taky 0 a vlastně automaticky se mi to srovná prostě do levýho rohu vždycky. Jo, když bych chtěl na druhou stranu, tak tam už se to musí trošičku počítat, protože mám kalkulačku, jo, nesmíte se lidi, ale ta kalkulačka je fakt potřeba někdy. Takže bylo jen tak jakoby k srovnávání. Samozřejmě má to i svůj grid systém, kde já si vlastně můžu krásně udělat hrany. Udělám si tady krásně, ohraničím si vlastně to plátno, nemusím to dělat, ale je to lepší, když si ten vlastně plátno ohraničíme. A když bych chtěl nějakým způsobem napozicovat nějaký věci, jdeme tomu, začneme třeba od zhora, když chci udělat nějakou lištu, tak vlastně chytnu, podržím si shift a se vidíte, že vlastně už mi to ukazuje vlastně rozměry, jak daleko jsem od horního kraje, jak od spodního kraje. Strana mi to zatím neukáže, protože beru jenom vodorovnou čáru, takže jdeme tomu, že já nevím, si dáme 70, buď to můžu udělat ručně, nebo vlastně dvakrát poklepu na tu čáru, zadám si tam prostě hodnotu, dám třeba 100 a automaticky se mi to vlastně posune. No a teď klidně ten prostor můžu já vyplnit, obdélníkem většinou, že udělám tohle, buď můžu takhle a rovnou si tam ty hodnoty zadám, že vím, že mám paletu 1200, výšku mám 100 a že to chci zarovnat nahoru a do strany, teda do strany a nahoru, tak.
Jo, vidíte. Jo, je to srovnaný. A teď je dobrý, že automaticky, že když byste se s tím pohli, a než byste pracně, pardon, nedali tu pozici, tak můžete si to automaticky posunout vyšší, nebo posunete si to vyšší a ona se automaticky zarovná. Prostě se zastaví na tom nejbližším bodě, kde máte prostě nějaký ten ohraničený prvek. Já si to dám zpátky. Tak. S programem Adobe Firmware s většinou vytvářím web designy, jak jsem říkal, logo designy, navrhuji zde i trička, a i firmní identitu. Asi si někdo říkáte, že třeba na loga by mohlo by být Illustrator asi lepší. Asi jo. Jo, nevím. Ale já pracuji převážně s tímhle programem. No a jak jsem říkal, mě ho vyhovuje a vystačím si s ním úplně doteď. Dělám v něm už strašně spoustu let a zatím jsem neměl jsem problém, co bych zde nemohl vytvořit. Jo, když mi sem dá někdo fotku a řekne mi, hele, vyretušuj mi to, dej mi pryč ksik, dej mi tam Pamela Anderson příklad, jo, tak bohužel to nedokážu. Já ani asi tohle nedělám, takže fotky neřeším. Tak, teď je čas na nějaké otázky. Já jsem teď malinko kecal s programem, tak jestli máte vy nějakou otázku na mě, na program, úplně na cokoliv, tak se můžete zeptat. Já určitě odpovím. O toho jsem tu, abych vám pomohl, poradil. Jo, jinak se ještě vrátím k těm gradům. S klávesou, s kratkou CTRL a U s kroužkem. Když to nakombinuje CTRL plus U s kroužkem, tak vlastně ten grid zmizí. Nebo se ho můžete zobrazit. Jo, zobrazí, zmizí, je pryč, není pryč, je pryč, není pryč. Jo, to už je... Buď ho budete mít tam furt, nebo prostě, jak to dělám já, že si to pozobrazím, srovnám, potom dám pryč, dělá se to líp. Tak abychom si tak nějak ukázali, co asi program zvládne, já si tady udělám střed, jenom. Tak. Uděláme si tak na začátek úplně jednoduchou věc. Jo, pokud by se vám zdálo, že trošičku přeskakuju, tak určitě napište, protože jsem trošičku ve stresu, takže malinko to se mou háže. Malinko. Já mi teď jenom ukážu jenom úplně jednoduchou věc, že jak krásně tady se dá dělat některé věci. Jo, teď jsem si vzal péro. Nástroj péro, můžete i s krátkou P, no. Klávesovou s krátkou. A když kliknu poprvé, tak už mám nějaký prvek. Jo, že už se mi vytváří prvotní čára vektorová. Teď ji můžu udělat prostě libovolně, jak chci, že prostě kliknu, jo, a prostě jedu. A nebo kdybych chtěl, tak můžu udělat to, že kliknu, smáčknu shift. A ona se mi automaticky srovná do určitých úhlů. 90 stupňů, 45, 180, jo. Po těch základních prostě to... Je to lepší, když děláte něco přesnějšího, nebo spíš něco hodně hranatýho. Jo, že podívejte, udělám třeba, nevím, takovej nepravidelný trůhelník. Tady to je vlastně barva hrany, tu já nechci žádnou. Ale chci plnou barvu a dáme třeba, nevím, růžovou, tak to je půl. Jo. Já si můžu dát na střed, on se mi sám srovná, nebo by program vyhodnotí sám, kde je střed. No a když budu chtít to upravit, tak můžu udělat. Kliknu si na jeden ten prvek, na jeden ten obdelníček a můžu buď táhnout, jo, jakkoliv. Jo, já se tady třeba takhle srovnám. Pustím a mám to tam, nebo můžu vlastně kliknout a můžu šipkama. Můžu šipkama posouvat, můžu šipky držet, klid, mačkat nahoru, dolů. A pro rychlejší jakoby posun je tu klávesová zkratka shift a šipku. Teda šipka. A když vlastně zmáčknete shift a šipku, tak do jaký strany, tak se vám to posune o 10 pixelů. Vždycky je to 10 pixelů, jo? Takže můžu posouvat i takhle, no, vektorový prvek. Jenom k vektoru se malinko teda teď pozastavím. Vektor, jak víme, je vlastně...
Jsou to ksivky, které po roztažení nestrácejí kvalitu. Když máme JPG nebo prostě sloučení PNG, jelikož to taky si řekneme, tak po roztažení, dejme tomu, že má obrázek velikost 500x300 a vy ho chytnete a chcete ho zvětšit třeba, nevím, na 1000 pixelů, na 1000 pixelů krát 800 nebo 700, jenom příklad, tak obrázek se automaticky co rozmaže, je to ošklivý. U Vektoru tak nefunguje, Vektor je prostě, já nevím, prostě Vektor a můžete ho roztahovat úplně do obřích rozměrů. Já mám maximální plátno tady 6000x6000 a kdybych to měl převést na centimetry, tak by to mělo být zhruba 2,5, myslím, že to je 2,5 metru na 2,5 metru, což je docela dost. Photoshop vím, že má snad 10 000 na 10 000, ale nejsem si jistý, možná pokud někdo má Photoshop, tak mi může opravit a určitě mi říci, že má asi víc, ale nevím to úplně přesně, jo. Takže asi tak. Jak jsem říkal, tenhle program pracuje s formátem, nebo většinou pracuje s formátem PNG. Veškerý soubory se ukládají do PNGčka, můžete i do JPGčka, a už budete mít vlastně sloučený soubor. Umí to uložit i do PSD a dokonce i vlastně Adobe Illustrator AI soubor. Zatím jsem neměl nějaký vyložený, vlastně teď, co se používá ty Leta Flat, no už je to taky nějaký pátek, tak neměl jsem tak nějak vyložený problém. Dříve, když se ta grafika dělala samý různý efekty, a teď lighting, a teď stínování, určitě si pamatujete, že ta grafika dřív byla úplně taková, jak to říct, taková, a prostě taková umělá, nebo nevím, jak to vysvětlit, jo, samý efekt a samý stín, dneska se to nedělá, dneska je prostě moderní čistý vzhled, základní čistý barvy, úplně prostě čistionký, což já jsem se v tom našel, protože teď jakmile já zákazníkovi dodám prostě design, který je kompletně ve fletu, nemám a vyexportuju vlastně v PSDčku, tak nemám s tím vyložený žádný problém, aby mi řekl, hele, tohle to je špatně, v PSDčku se mi to, nebo v Photoshopu se mi to ukazuje jinak, hele, oprav to, nebo to, říkám, OK. Jo, jen abychom si vlastně představili, jaká grafika se používala dřív a jaká se používala teď. Jenom pro ukázku vytvořím úplně, já nevím, takovýhle banner, takový jednoduchý. Mám rád plný čísla, tak sorry. Jo. Tak, tady si dáme barvičku. Já nevím, třeba vyberu tuhle, co mám tady. Tak. A tady dáme. Tak tohle je čistě flat. Jo. Procodera úplně úžasná věc. Ale nemusí použít žádný obrázek, prostě jenom si budáš, dáš mu hexakód, tady vám vypíše se tady. Když se podíváte, tady hexkód. Tady vám vypíše prostě, jakou má barvu, nebo prostě jaký kód má ta barva. Takže tomu podáte, nebo on si to zjistí už ve Photoshopu sám, nebo prostě v tom daném programu, ve kterém si to bude stříhat. Ale pokud byste měli coderovi dát tohle, počkejte, styly, tak jdeme tomu tohle, tak už bude mít problém. Musí použít obrázek, musí ho různě nasekat, jo, jdeme tomu, že tohle budete chtít použít v menu, jo, teď musí říct, jo, tady jsou nějaký efekty sakra, teď to musím říznout tady a teď musím to říznout tady a teď z vrchu a asi i ze spoda, takže ten koder vám asi, jo, naučte takovou pálku, že budete se divit, si řeknete, kurva, ten design je úplně jednoduchý, protože to je tak drahý. Jo, já měl takový práce, jo, flat je úplně prostě o ničem jiným. Jako, je tu i strašně velký možnosti, co se s tím dá dělat, používá se prostě jenom, jo, barva, je to strašně úplně, jak to říct, pro toho kodera je to starší práce. Já teda koder nejsem, jo, ale určitě, pokud tady nějaký koder je a sleduje, tak určitě mi dá za pravdu, že fletový prvky nebo fletový designy jsou o 100x jednodušší, než se dřív používaly weby, nebo prostě designy. Já vám zkusím pro ukázku ukázat nějaký design, který se dřív takhle dělal, abyste prostě měli představu, o čem mluvím, jo. Já zajdu na svůj profil, bych tam měl něco takového podobného mít.
A jenom byste měli představu, jo, představu, o čem mluvím. Počkejte. Jo, třeba tady. Tak abyste měli vlastně představu, o čem mluvím. Tak tohle ten design, mám malý zrovna. Tak tohle ten design, co tady vidíte, tak dřív, jo, se tohle používalo, já to zkusím to už nezvětšit, to je jedno. Dřív se tohle to možná, jo, tady, už to mám zvětšení. Dřív se tady ten styl strašně používal, jo, textury různý a ty různý efekty, stínování podtexta, tady lighting a sem stín a sem efekt, jo. Když jsem tenhle ten design dal Coderovi, aby mi ho nakodoval, tak si řekl, tak mi řekl, ty vole, ty se snad posral. Tohle se ani nedá. Dá se to, ale je to samý obrázek a pro hosty hostingy to není dobrý, nebo pro ten daný hosting, co máte. Máte určitě, dejme tomu, že ze začátku máte nějaký levnější a vy tam nastrkáte prostě hromadu kódu, aby se vám to vlastně správně zobrazovalo. To je úplně pakárna. Takže jenom pro ukázku, jo, abyste věděli vlastně, jaký je to sakra rozdíl od grafiky před, já nevím, 5-6 lety po dnešní, jo. Takže to je sakra velký rozdíl. Což určitě znáte, nevím, jestli znáte grafika, podle mě to asi jeden z nejlepších grafiků, kterýho teda znám já osobně, ne osobně ne, ale znám, kterýho rád, jako kterýho sleduju, jmenuje se Andan Solo a ten vlastně exceloval v téhle grafice, jo. Dělal neskutečný jakoby efekty práce, uměl si rád vyhrát s barvou, se stínem, ale dneska moc už ani nepřispívá, ale co jsem tak nějak četl, jeho profil pracuje nějak snad v Mercedesu a vytváří nebo navrhuje různý jako interiérní prvky do aut. Takže ten týpek se chytil a ten je teď jakoby slušně za vodou. Jo, ale neříkám, že to nemůžeš být třeba ty, jo, si taky třeba chytneš a řekneš si, jo, budu mega milionář, budu dělat pro meďáka. Jo, to nevím, ale může bejt. Samozřejmě to asi, ne sen, ale každý by se chtěl asi nedochytit nějaký firmy, kdyby měl slušný prachy, neříkám, že ne. Ale tak pro koho je to třeba jenom koníček, jako pro mě, který ho to strašně baví, tak nemá nějaký určitý cíle, tak jako dřív jsem měl samozřejmě, dřív byly ty cíle, ale už teď jsem byl něco starší, teď už ty cíle nejsou úplně takový, takže neříkám, že zákazníky nemám, zákazníků je dost, furt není den, aby mi někdo něco nenapsal. Tak máme půl hodinku streamování a vy jste se zatím na něco zeptali, tak se klidně ptejte, já si tady připravím nějaký prvek a ukážeme si nějaký jednoduchý prvek, jak vytvořit úplně jednoduše srdíčko ve vektoru. Jo, ve vektoru. Tak pokud máte nějakou otázku, tak určitě se ptejte, já se zatím tady lehce připravím a uděláme si krásný srdíčko na ukázku, jo, jak to vlastně funguje, nebo jo, nebo jak se to tady krásně dá dělat. Tak dáme si... Tak, přes, jo, nejdřív si to zmenšíme, protože to je bez bezpečí takové veliký, a asi to je 60, a tak dáme 70 pixelů. Jsem trošku na tohle to přísnej, a jako hezkou barvu, dneska se, to vám potom taky časem ukážu, určitě se divíte, že nepoužívám paletu barev, když používám externí web, kde je miliony barevných kombinací, je to pro usnadnění práce. Určitě když se podíváte na grafice a grafičky, tak jsem tam o tom psal takový malý článek, kde ty barvy prezentuju a ukazuju a doporučuju hlavně. Ono je, existuje víc jakoby, těch podobných webů, kde si můžete sami namíchat buď barvu, nebo už tam jsou nějaký namíchaný. Takže tak. Tak srdíčko samozřejmě klasicky, srdíčko je takový červený. Tohle je taková trošku mavší červená, ale dobrý je, já se dám na střed. Jo, teď možná bude chvilku trvat, ale ne, nebude, kecám. Tak jako první, já si ten prvek, nebo ten prvek, jo, prvek si označím, dám si cestu a dám nástroj vybrat uvnitř. Já si kliknu sem a automaticky ten obdélník už se mi přehodí do cesty. Jo, když si všimnete, obdělník. A když se dám... Ne.
znovu tady a jo. A dám jakoby, klikl jsem na, na tu kostičku, tak mám z toho cestu. Takže teď je to z toho vektor. Jako dá se pracovat i s tím obdelníkem, samozřejmě automaticky, když se to potom uloží do ilustrátoru, tak je to vektorový. Jo? Pokud tam není žádný obrázek dovnitř, tak ten obrázek se neukáže, ale ten ostatní bude v tom. Tak já si označím veškeré ty rohy, ne, kecám. Označím si dva rohy na levý straně, dám si za obě body. Tak, jsem tu zpět, pardon. Tak, dáme si za oblit body, dáme 100%. Tak. Teď si oblik vlastně označíme zase. A dáme, buď můžete točit sám, že je nástroj změna velikosti, můžete točit sám. Jo, můžete to zkusit, ale pro lepší a přesnější jako natočení objektu je lepší, když si dáme transformovat, dáme číselnou. Dáme otočit. Já sem dám 45 stupňů, stejně to budu asi upravovat. Jo, teď to máme tady a vidím, že to je strašně velký. Ono se, mám to nějaký hodně roztažený. Ale to nevadí, to vše upravíme. Tak já si tady dám tohle. A teď jak jsem říkal, můžeme šipkama, shift a šipky, že se vám to o 10 pixelů prostě posouvá. Tak já jsem si dělal 3x nahoru a 3x do strany. Dám si, označím si objekt, dám ctrl c, ctrl b, dám změnit a dáme doprava. Jsou tady i klávesový zkratky, ale já je moc nepoužívám. Tak teď vidíme, že už tady máme nějaký základ, já si to dám na střed. Teď si to tady takhle na body srovnám. Aby to bylo takový, jo, už se tam to srdíčko rýsuje. Jo, mám to srovnaný na bod, označím, dám zase na střed. Teď si veškerý prvky označíme a dáme vyseknout. Teď si doufám, že se mi to povede. A jo, povedlo. Takže označím jedno, ctrl, šup. Můžeme spojit a máme krásný srdíčko. Jo, dobrý, ne? Co? Krásný úhly, 45 stupňů, je ve 45-40 stupních teda. A je to kompletně vektor, takže já můžu digitálně zvětšit, nebo prostě zvětšit do obřího rozměru, otočit, obrátit a prostě nestratí mi kvalitu. Můžu ho různě deformovat, jak budu chtít, udělám třeba tohle s ním, jo, nebo prostě tajto. Jo, prostě teď už je to vektor, takže si s tím můžeme dělat už co chceme. To jenom pro demonstraci, abyste věděli, jak se tady dá krásně vytvořit srdíčko. Jo, nebylo to špatný, ne? Já vím, jsem dobrý, kecám. Takže to bylo k srdíčku. Jo, jinak jsem zapomněl, určitě záznam ze streamu uvidíte na YouTube kanále White Oval TV, takže ten, kdo by chtěl, tak nestíhal by stream, může tam určitě zajít, nebo pro zopakování té celkový jakoby lekce, když to tak dá říct, tak se tam můžete prostě podívat a ten stream, nebo ten záznam toho streamu tam bude. Takže není problém. Tak. Co ještě bychom takhle ze začátku, nechci vás ze začátku nějak rotit do nějakého těžších věcí, ale dejme tomu, dá se vytvořit úplně jednoduše tady jakoby věci, jo. No. Ale jde o to, abyste měli fantazii, abyste věděli, jak to províst, jak to udělat a tak, jo. Prostě cokoliv. Někdy kolikrát třeba prostě blbnu a vezmu si vektorový pero, udělám pár kliků, jsem kliku vedle, udělám si pár kliků, prostě, já nevím, třeba takhle, jo, prostě blbosti, jo, a prostě blbnu, jo, různě to potom kopíru, různě se to rozsekávám, jo, takže potom z toho třeba vznikne nějaký zajímavý prvek. Jinak, tak tohle bylo by jakoby k vektoru, něco malýho, určitě časem se k tomu vrátíme, uvidíme, jaký budou ohlasy, jaký budete chtít, nebo jaký budete mít dotazy, to určitě všechno bude, na všechno se prostě dostane postupně a na všechno se tak nějak postupně pomalu, něco pomalu zodpovíme se. Chtěl bych s váma potom, jakoby,
Chtěl bych s váma vlastně udělat potom časem, neříkám hned, ale udělat si jakoby celý kompletní seriál, jak navrhnout design od začátku až po konec. Asi bychom navrhli jenom hlavní stránku, dá se zase napijeme. Možná nějakou tu podstránku jenom uvidíme, ale teď do začátku, abych zaplnil ten celkový čas, tak bych vám ještě ukázal nějaké ještě by ty základní věci, které pro tvorbu webových designů pro mě jsou docela důležité. Jak jsem říkal, používám externí barvy. Používám k tomu web Colorhunt. Já to ukážu. Jo, to je on. Používám Colorhunt, kde vlastně je tady škála prostě vlastně hrozně barev. Jo, buď si tady nějakou vyberu podle toho, prostě podle, co se mi líbí, anebo prostě to nějak nakombinuju, jo, anebo prostě úplně podle sebe vytvořím nějakou jakoukoliv barvu. A používám i externí obrázky. Počkejte moment, počkejte jenom, je tady někdo. Jo, píše. Ano, odpíšu. Tak. Dále, tak jo. Jo, pošívám externí obrázky, ať je to třeba Usplash nebo Unsplash, takhle. Jsou to vlastně free obrázky ve vysokém rozlišení. Ty obrázky se dají lehce stáhnout a můžete je právě použít do nějakých webových návrhů. Je to zdarma, takže tím pádem neporušte žádný zákon, že kradete nebo něco. A je to i lepší používat takovýhle nějakou tu fotobanku. nějakou tu fotobanku, než prostě něco stáhnout z Google, který má nějakou autorský právo. Tady taky nějaký autorský právo je, některé ty fotky mají nějakou licenci, kterou si stáhnete buď k tomu a je tam právě návod, nebo prostě ta licence popisuje, jak se dá používat, nebo k čemu je ta fotka určena, jestli je komerční, nekomerční, ale většinou ty fotky jsou prostě volné, takže ty si můžete úplně stahovat úplně libovolně. Takže tak, používám ještě jednu fotobanku a ta se jmenuje EnergyPic, nebo EnergyPic, takhle. Jo, angličtina je prostě tabu, jo. Kterou jsem, myslím, tuhle zrovna neukazoval, teď nevím, taky právě na grafikách, na grafičkách. Takže nevím, jestli jsem to tam nějak ukazoval. Ale tak určitě se můžete podívat, když tak na YouTube, potom budou v tom záznamu, tam budou asi popisky, v popiskách je do popisku je dám. Pod video, takže tam určitě budou, takže určitě ty odkazy tam se budete moc zohledat. Tak. Abychom si ještě mohli vysvětlit, jak začít, nebo vysvětlit, mohli bychom si ještě malinko říci, jak začít s těma webdesignama. Jo, když už jsme u toho. Já teda úplně zruším tuhle paletu, to je pro mě úplně totální tabu. Já když začínám webdesigny, tak vždycky šířku si dávám 1920. Výšku si dávám ze začátku na 2200 a rozlišení si nechávám 700, nebo 72 a při tvorbě logodesignu si dávám 300 dpi. Tam OK. Vidíte, že se mi vytvořila zase paleta. Ve paletu si můžeme upravit velikost obrazu, to nepoužívám, ale velikost plátna. Jo, že to plátno, já říkám paletu, to je blbost, je to plátno. To plátno si můžete jakkoliv upravit, že můžete s zúžit nebo rozšířit, jsou tu různý kotvy, že kotva zleva, teď přesně nevím, jak to je, jestli to je zleva, kotva, levá kotva nebo levá strana se uzamkne a posunu se jenom pravá, tady ze všech stran a zde je to zase naopak, že pravá strana se uzamkne, jo, pravá strana se uzamkne a levá strana se posune. Tady to zase, horní část se uzamkne, spodek posune a tady to taky obráceně. Můžete i rohy, no, tady. Já to používám jenom tyhle ty dvě věci, většinou, spíš tuhle tu. Když je ten design třeba delší, má víc, tak použiju spíš tohle, jo. Teda tohle a potom tohle, klidně, když ho potřebuji stáhnu. Tady bychom se rozuměli, to plátno můžete sám taky, plátno se může taky jakkoliv obarvit, ale to nedoporučuji. Jelikož já si to nedělám. Jo, když tam není nějakých věcí, co potřebuji pro sebe naefektovat, ne jakoby naefektovat, ale tu fotku nějak upravit, tak to nedělám.
já si vždycky to pozadí udělám radši vlastní. To znamená, že plátno vždycky si nechávám bílý, to potuntil a vytvořil si vlastní. Já to vždycky udělám tak, že si vytvořím, mám vrstvu, kterou si vždycky pojmenu. Dám si BG jako pozadí. Jo, teď si vezmu nástroj, natáhnu a zase jedu 1920 a mám 2200 plátno. Srovnáme to hřiškem. Tak, je to lepší, když tam máte určitý jakoby, nějaký pozadí. Teď určitě budete to chtít určitě zarovnávat, takže tohle je strašně důležitý. Dát si prostě ty rajdy. Pomáhá to jako blázen. Zde si vlastně můžete už pomalinku navrhnout ty rozložení webu, jak bude vypadat. Já jsem to ale posral. Jo, tak. To je ten začátek. Já nevím, teď si můžeme říct většinou u flatových designů podle toho, který to jsou. Ale buď se používá, že celá zadní lišta asi dá na 100 pixelů. Celá zadní lišta buď se dá po celý šířce webu, protože to je barva stejně. Já si dám pozadí takhle bílý, že abyste věděli co a jak. Jo. A hodní lišta u jakýchkoliv designů, teď je záleží na vás, jaký ten design budete vytvářet. Za začátku je dobrý, za začátku jako začáteční, určitě nebo tam ty zkušenosti nejsou. Je dobrý se podívat na nějaký designy, které jsou hotové, inspirovat se. Podívat se na barvy, jak se používají, které barvy jsou teď v módě. Jako většinou, jak jsem říkal, jsou to ty flat barvy. Jak jsem říkal, používám k tomu ten Color Hunt. Dobrý je vědět, jaký styl webu budete dělat. Portfolio, firma, e-shop, jo, nebo herní, klanovej, prostě cokoliv. Většinou já vytvářím teda ty klanový nebo pro herní organizace, ale jsou i firemní. Teď je dobrý, dejme tomu, že máte zákazníka, který má svýho kodera, tak si kodera se domluvit, jestli používá Bootstrap. Po Bootstrapu je taky dobrý si přečíst něco, já teda absolutně vím o tom brd. Jo, jenom vím, že základní vlastně rozlišení pro Bootstrap obsahová část 1170 pixelů šířka. Dolů už je to úplně jedno. Takže to si teď ukážeme, aby jsme věděli, jo, který a rozlišili, co je základ, nebo co je lepší standardně používat a jaký správný rozlišení používat při tvorbě webových designů. Takže jak jsem říkal, můžeme vytvářet úplně jednoduchý web, jo. Takže já si to obarvím, aby jsme barevně rozlišili, co a jak. To dám lehce šedivou. Tohle je pozadí. Jo, ta šedivá je prostě pozadí. Jak jsem říkal, budeme používat standardní rozlišení 1170 pixelů obsahové části. Takže já si vezmu tohle a vím, že to je 585, jo. Jo, střed, tyjo, jsem pardon. Polovina je 960, OK. Akorát ta šedivá, to je prostě humus. To je šílený, tyjo. To je ještě větší blivice, oh shit. Dáme třeba toho, aby to bylo dobře vidět. Tak, jdeme dál. Jo, máme 585 pixelů. Ne, teď se budeme zase hledat. O, tohle nemám rád. 70, ne. 75, mělo by to být, jo. Tak. 580. Tak. Jo, já vám to ještě barevně rozliším, abyste úplně věděli co a jak, nebo abyste věděli, takže abyste věděli, co je co. Žlutou třeba, takovou vidlitou jsem vybral, hnus. Tak, trošku větší, tak 50. Tak ta šedivá, já dám pryč tohle, tak. No jasně, no to je jedno. Já tady mám odsazení kvůli té horní liště, jo, ale to tam než tak nechám, to je jedno. Jde o to, abyste věděli, může to být klidně až nahoru, jo. Takže, ta šedivá část je pozadí.
dobrý je vybírat pozadí úplně čistý, protože ne všichni mají rozlišení obrázku, obrazovek nebo monitoru 1920 jako šířku, můžou mít i právě víc, 2K, 4K a tady ty. Proto je lepší vytvářet prostě designy tak, aby při, bych vás nezatěžoval otázkama, při zobrazování na monitorech s vyšším rozlišení, aby se zobrazovaly dobře. Tohle je potom věc taky kodera, říká se tomu responsivita. To si taky ještě časem potom řekneme, co to je, jo, to je trošičku takový složitější. Ale dobrý je myslet na tu responsivitu, protože většina zákazníků to chce, takže jenom malinko jenom řeknu, že responsivita je to, že vlastně web se dobře zobrazuje na stolních počítačích, na notebookích, na tabletách a na mobilu. Jo, jsou to různí jako je to různé rozlišení. Proto říkám, že je dobrý použít nějaký jednoduchý pozadí, nejlíp buď nějakou barvu, a když už teda nějaký obrázek, tak buď teda kurňa sehnat velký, anebo udělat spíš něco. Ale většinou je to takový obrázkový do pozadí, je to takový těžší, no. Spíš to hnát jakoby do toho, no, jak to říct. Spíš to hnát do té obsahové části. Je pravda, že když já vytvářím herní designy, tak když dělám jakoby slider, nebo to je jedno, jak to budete chtít, tak ho právě narvu do 19, jako na šířku 1920, což vím, že asi je chyba, ale ono většinou stejně se používá rozlišení 1920 a málo kdo má jakoby šířku 2K nebo 4K. Určitě je při tvorbě webdesignu na to určitě musíte myslet, protože už bude to potom asi ve firmě, nebo kdybyste byli náhodou ve firmách, tak to si požadovat budou. Takže je dobrý myslet i na tady ty fakty. A já říkám, při velkých rozlišení, nebo když je to firemní, jo, když je to firemní web, nebo osobní portfolio, tak tam prostě ty obrázky stejně budou jenom v obsahu a do pozadí prostě vždycky mrdnout s prominutím jenom nějakou barvu. Jo, barva se prostě, to nemá jak co ztratit nějakou kvalitu prostě. Jo, prostě to, co tam dáte, tak prostě je, jo, to je prostě easy. Tak. Takže šedivá část je pozadí. A tohle je to taková ta nažloutlá, právě blbě, tyhle. Tohle je ta žlutá, to je obsahová část. Jak jsem říkal, základní rozlišení pro Bootstrap, pokud to říkám blbě, tak mě klidně můžete opravit. Pro Bootstrap je 1070 šířka, dole už je to potom jedno. Takže to by bylo k tomu. Když se podíváte na grafik, tak to máme tady udělaný. Tyjo, jsem nějaký nafouklý. Tak, co bychom ještě mohli si říct takhle do začátku. Jo, myslet taky na to, jak ten web bude vypadat. Pokud to bude normální on-page styl, tak je to pro vás prostě jednoduchý, že všechno se nacpe na hlavní stránku a vy si děláte už jenom potom nějaký různý odstavce. Jo, víme tomu, že já nevím, to nám takhle bílý. Aby jsme věděli, a teď dám teda nějakou tmavší, no, třeba tohle. A já budu dodržovat tu šířku 1070, jo. A jdeme tomu, že uděláme si ten slider, jak ho dělám vždycky já. A vždycky slider udělám tak, že dám 1920 a buď si dám 600 pixelů dolů, nebo víc, podle toho prostě, jak potřebuji já. Nebo jak chci, jelikož já jsem trošku složitější člověk ohledně navrhování, oni vždycky zákazníci řeknou, hele, já bych to chtěl tak a takhle, já mu řeknu, no jasně, no ale hele, počítej s tím, že něco malinko se změní, jo. On řekne, no hele, jo, dobrý, ale zkus se držet, jasně, a design vypadá úplně jinak. Ale nakonec je vždycky spokojený zákazník, takže to je to důležitější, jo. Pokud je spokojený zákazník s vaší prací, tak je to prostě úplně top, to je prostě top. Jak se říká, 1000 hlav má 1000 prostě názorů. Jo, jdeme tomu, že tamhle Anče ten design řekne, tyjo, to je bomba, a tamhle Pepa řekne, tyjo, to je humus, jo. To je, dneska je to těžký. Ne dneska, ale vždycky to tak bylo, jo. Prostě ty designy nebo práce se nikomu líbí, nelíbí, to je prostě normální. Tak, já udělám to, že nám, jenom byste věděli, jo,
jak to rozlišit. Jak jsem říkal, zde je nějaká menu část nebo lišta, buď nějaká informační, většinou se nahoru dává buď menu, nebo se tam dává uvítací zpráva, kde mi tomu vítejte, třeba s příkladcem, nebo se sem jenom dá logo nějaký malinký textový, typografie nějaká, a sem se dává příklad, já nevím, obsah vlastně odkazy na sociální sítě. Takže ten vršek není, měl by být nějak jakoby vidět, jsou tam, většinou tam jsou takový ty důležitější informace o dané stránce, jak jsem říkal, Facebook, Twitter, Instagram a tak, nebo se to potom může nacpat do footru. Může tam být i vyhledávač, se dává taky nahoru hodně, nebo jak jsem říkal, to klasický menu. Ta modrá část tady, víte co, já to ještě barevně odladím, abyste úplně, abyste to měli krásně barevně odlišený. Já nevím, použiju třeba fialovou. Fialovou barvu má rád jeden takový známý, Vítky mi. Má rád hrozně fialovou barvu. Tak. Já vím, že ta barevná kombinace teď úplně neladí, jo, ten hůz. Já vím, že jo. Já to jenom takhle dám pryč. Tak, jak jsme říkali, lišta, informační lišta, nebo to může být lišta pro menu. Já vždycky si to nazvu prostě podle toho, jak potřebuji. Buď menu bg, nebo lišta bg, jo. Vždycky tam dávám, abych věděl, co to je. A i pro daného kodera je to potom jednodušší, že tady ty prvky veškerý všechny oddělíte, jo. Tak, jdeme tomu, že tady je ten slider. Tady by byla nějaká obsahová část, jo, jdeme tomu nějaký menu nebo obrázky s obsahem, nebo článku, takhle, pardon. A 1170, teda 1170, a dám si třeba dáme 700, ale to asi nebude úplně košer, ale já to potřebuji jenom ohledně toho, tahle. Nebo to už bude, já nevím, 401. To je full, jenom abyste věděli. Takže tady máme nějakou věc. To máme tady, jo. Takhle, teď jsem si asi pohnul. Já mám to, tu musím zamknout. Tak, jenom abyste věděli, co asi zhruba dělám, abysme věděli, abyste pochopili to, co chci říct, jsem to udělal úplně jinak, to je jedno. Tak, dejme tomu, že tady máme nějaký články, nebo nějaký text samozřejmě, a tu už máme jakoby, máme tu pršek, slider a potom obsahovou část. Jo, je to narvaní všechno pod sebe. Zde můžou být novinky, můžou být, dejme tomu, když to bude herní web design, zde můžou být informace o nějakým týmu, jo, prostě úplně cokoliv, jo. Je to vždycky je to úplně cokoliv a je to úplně po tom, co vy tam dáte, nebo základní, co si prostě přeje, jo. Takže to je asi tak. Footer samozřejmě je ze spoda, to je úplně easy, že jo, tam může být úplně taky cokoliv, můžete buď footer úplně odfláknout, udělat to úplně jednoduše, dáte prostě lištu, dáte tam nějakou barvičku, dáte tam copyright, no co je to za stránku, kdy začal ten projekt pracovat a konec, jo. Nebo můžeme udělat, že může být nějaký rozsáhlejší a může tam být nějaký, vlastně, může tam být nějaký jména, menu, nebo jakoby odkazy na různý webové stránky, dokonce i Facebook to může být. Hele, určitě, záznam určitě bude na YouTube kanále Byte Over, když tak se určitě podívej tady vlastně pod videem, tam je odkaz na to, ten záznam tam bude, neboj se, tam bude, takže bude v pohodě. Takže, jo, ten footer, jsou různý footry, rozšířený, krátký, prostě informační, jsou tam nějaké důležité informace, abych vám ukázal, jak je to myšlený, tak jaký design bych vám mohl otevřít. Čekejte pro ukázku. Já ho mám. Já to nebudu otevírat tady, ale ještě tak vydržte chviličku. Já vám to ukážu přímo na nějakém designu, který jsem dělal, abyste vlastně pochopili, jak je to myšlený. Ukážu vám třeba asi ten, nebo spíš firemní nějaký. Čekejte, já se podívám. Ale jo, asi spíš ten firemní, tam je takový lepší.
těch... No a moc těch firmy tady nemám, no. Jdeme to nějaký herní, to je jedno. Je to jedno. Tak, tam ukážu třeba tenhle design. To je folk. Jo, určitě poznáte. Paráda. Dáte tedy ty odkaz na YouTube, prosím. Mikey, když se podíváš dolů pod video, tak YouTube banner je tam dole, tlačítko. Můžeš se tam mrknout. Ale pokud bys si chtěl teda přímo, tak já ti ho tady takhle skopíruji a vložím ti ho sem. Aha, takže tady jsou zakazený linky. Ale jak říkám, pod videem je prostě tlačítko YouTube, nebo banner YouTube, kde na to klikneš a tam se ti hned ukáže náš nebo kanál White Owlu. Ne, v pořádku, to se stane. Tak, tady vidíme, tady máme ten design, jak jsem říkal. Tady vidíte, abych vám to popsal, to, co jsem vlastně popisoval v programu, tak bych se vám popíšu tady, ono to bude asi lepší. Tady jak jsem se bavil o té liště horní, tak tady vidíte, že jsou je zakomponovaný logo, je tu menu a je tu vlastně už jakoby nalogovaný profil uživatele. Záleží buď na vás, nebo spíš záleží na danému zákazníkovi, co tam chce. Firemní weby většinou chtějí spíš jenom úplně jednoduchý menu, buď logo na straně, a nebo prostě bez loga úplně a jenom menu a jenom nějaký, jak jsem říkal, sociální sítě, jo. Zde, jak vidíte, je prostě slider, tenhle se slider je trošičku složitější, jsou tu nějaký efekty, ale tohle bylo domluvaný s coderem, který je naprosto hodně zkušený a který prostě to zvládl, tohle se úplně krásně nakódovat. Nevím, jestli ten web je ještě někde nahozený, takže vám ani nebudu ukazovat nebo hledat. Zde bylo určeno, nebo bylo mi zadáno, abych vytvořil tmavý herní design, tak proto je to takový utmavený, jo. Moderní prvky tu jsou, nebo aspoň doufám, ne, je to takový modernější, ten design už taky má nějaký, jo, už je to trošičku delší dobu, kdy se dělalo. Ale jak vidíte, je to tady hezky oddělený, jak jsem říkal, menu, nebo nějaký hlavní informace, slider. Tady jsou další informace, které jsou zde je to třeba VIP, a cena VIP. Jsou to vždycky informace ty nejdůležitější vypisovat na tu hlavní stránku. Jo, když je to takhle třeba nevím, VIPčko, příklad, tak máme informace VIPčku, jaký výhody ten člověk má a co tím vlastně veškerý jako získá tím VIPčkem, zde je i cena vlastně toho VIPčka. Potom máme další část, novinky. Jak jsem říkal, tohle je on-page styl, jo. Všechno je vlastně poskládané na hlavní stránce. Zde máme, jak jsem říkal, novinky, úplně není to nic těžkého. A právě pro responsivitu úplně ideální stav, protože já vám to tady neukážu, protože to je obrázek. Ale kdybyste si představili a byli třeba, nejme tomu, na mobilu nebo na tabletu, a vlastně vy si to dáte do syslí polohy, ten přístroj, tablet nebo telefon, v ten telefon, jasně, tak vlastně dejme tomu, že se vám buď ukáže spíš jenom tady ta část novinek, jakože budu takhle hezky pod sebou, vlastně kecám, budu pod sebou vlastně tyhle ty tři, ale jakoby pod sebou, ne vedle sebe, anebo se ukážou na tabletu příklad dvě, anebo se to dá ještě udělat, že by se i ty obrázky zmenšovaly. Teď úplně přesně nevím, jak to funguje. Tohle už je věc jakoby programátora, který tu responsivitu dělá. Jestli se pletu, nebo je tam něco nedostatkového, určitě dejte vědět do chatu, já to klidně napravím. Tak jo, takže jak jsme říkali, zde jsou novinky. Je důležitý nějaký jenom lehce informační text, vždycky dodat, jaké je to, co je to za novinku, a jakoby odkaz na otevření celého článku. Zde je dobrý vždycky dávat pozor, když děláte designy, hezky rozlišit vlastně pro vás určitý hlavní prvky. Zde pro mě byl hlavní prvek nadpis. Jo, CSGO Liga už je i za dveřma a zde nějaký prostě ostatní text. Lidi stejně zajímá jenom to, co je pro ně nejdůležitější. Nadpis. Podle mě dneska ty lidi ani stejně nečtou všechny ty novinky, teda aspoň ne všichni, jo, nebo spíš tak, dejme tomu, 40% lidí stejně ty novinku neotevře na jakýkoliv herní webu. Se pod sebe a ty další tři pod mě, nebo co taky dál zmenšilo, to vlastně dále.
ale u něčeho je to výhoda. No, tady mě teď právě děkuju to číst, Real Dobran, já se mluvám, Real Dobroman asi, pardon, jestli to čtu, že mi to potvrdil, takže děkuji, určitě, jo, jak jsem říkal, potvrdil mi to. Takže při návrhu novinek je a na hlavní stránku je důležitý dbát na to, aby byla ta nejhlavnější část vidět co nejvíc. Barevně, kontrastně, vždycky odlišit ten text, nadpis a ten vlastně... Dobře, děkuju. A vždycky odlišit prostě jenom ten ostatní text. Jo, jsou... Tady zde je trošičku i chyba, že to kontrastně není dobře, protože tam je malý písmo a není to moc dobře vidět. Když si všimnete, tak některé weby mají prostě kompletně třeba jenom černou a mají třeba černou s použitím, jak to říct, prostě bold fontem, že je tučný, anebo prostě regulár, slabý. A ono se to i barevně rozliší. To se klidně potom určitě ukážeme. Jinak tady mám, můžu se zeptat, co je to za program? Jo, program je to Adobe Fireworks, jak jsem na začátku říkal, takže tam vlastně až... Bylo by dobrý potom asi se podívat asi na začátek streamu, až to bude na YouTube. Tam se o tom programu mluvil, sice ne úplně hodně, ale něco se o něm zmínil. Takže dbát si na to, vždycky ten text navrhovat tak, aby byl prostě kontrastně odladěn, aby byl vidět. Obrázky to je úplně jedno, jo. Obrázky, jako já mám rád, když ty obrázek je kvalitní, nemám rád, když je ten obrázek v designu prostě rozmazaný, když je prostě nekvalitní nebo prostě úplně ošklivej, jo, to prostě nemám rád. A pokud to vidím na nějakých designech, tak to rád odsuzuju prostě. Jo, není zač. Takže pro mě vždycky kvalita obrázku asi taky jakoby pro mě důležitá. Nevím jak pro ostatní. Zase někdo může říct ohledně toho, že jdeme tomu, že kvalitní obrázek má třeba dejme tomu 3-4 mega a obrázek s menším rozlišením nebo datovým tokem má dejme tomu 800 nebo 500 jako kilobajtů. Pro ten web hosting nebo pro ten hosting je to menší zátěž pro zobrazování toho daného obrázku, plus i pro uživatele internetu, když si tu stránku otevře, tak má rychlejší čtení daného příspěvku nebo webovky. Proto je dobrý používat fakt málo obrázků. Tady teda je obrázků hodně, jo, v tomhle designu. Ale je to herní, takže tam se tak jakoby i počítá s tím, že ten nějaký ten obrázek je. Tak to jsme si říkali něco o novinkách. Rekapitulace, vždycky dbát na kontrast, aby šel krásně text vidět a rozlišit, jestli je to bold nebo regulární font. Co se týče jakoby stylování té noviny, jako karma novinky a tady to. Takže tak. Existují weby, co zmenší velikost, ale nezhorší kvalitu, protože jedině není zas problém použít fakt kvalitní obrázky. Jo, určitě. Tak jdeme dál. Tady jsem další fáze, jo, prostě další fáze jsou zde servery. Tady asi nemá co jakoby říkat, na co si dávat pozor. Je to, jak říkám, je to na zákazníkovi, co on chce. Ale zase je dobrý prostě rozlišit, jaká je to třeba hra, kolik je lidí na serveru a tak. Jo, teď vám to vysvětluji jakoby ohledně, co je ohledně herního webu. Pro firmy a tak je to, ta už jsou zase jiný pravidla. Jsou tu nějaký achievementy, to už jsou prostě doplňkový věci, který zákazník chtěl. Jo, tyhle si ikony, ty jsem dělal a jsou kompletně webvektorů, jenom pro informace. Loga sponzorů. Sponzoři, pokud není nějaký speciální požadavek od sponzora, tak vždycky většinou se dávají prostě dolů pod nad footer. Buď můžou být i nahoře, ale to už se teď moc nevídá. Většinou se to vždycky dolů, ono je to lepší, a když ten člověk stejně jde dolů, protože projde, za začátku projde stejně, uživatel projde kompletně celý web od zhora dolů, takže ty sponzory uvidí. No a potom jak je ten footer. Zde je ten footer, jak jsem říkal, trošku rozsáhlejší. Je tu něco o té stránce, odkazy na sociální sítě a potom spolupráce, který ten web má a nějaký ten copyright. Jo. Do copyrightu, jaký dávat informace. Vždycky já tam dávám tohle, co vidíte, copyright, datum prostě té stránky, název té stránky a do toho designoval. Pokud budete
záleží potom na domluvě s, vlastně se zákazníkem, taky záleží na tom, jestli on tam chce váš jakoby odkaz na vaše portfolio. Dejme tomu, že je nějaká firma, která chce mít jenom copyright, dejme tomu copyright datum a dejme tomu www.něco.cz, ale nechce uvádět, kdo to designoval a kdo to programoval. Je to pro toho designera je to takový minus, jo, protože oni lidi stejně nebudou, nezjistějí, kdo to dělal. A potom už jenom otázka, jestli ty lidi budou kontaktovat tu danou firmu, kdo jim navrhoval design, což nikdy neudělají. Nebo aspoň 90% lidí to prostě neudělá. Takže to je jeden velký mínus pro designera, když tam prostě není v copyrightu udán jeho nick nebo odkaz na jeho portfolio. Což se mě osobně nelíbí, mělo by tohle, já dbám na to, aby ten copyright tam vždycky byl, vždycky. Jo, takže bych to doporučil i vám. Tohle už je takový vedlejší, není to úplně jakoby nějak hodně důležitý. Ale aby se za začátku věděli lidi o vás, tak je lepší, kdyby tam ten copyright byl. To už jsme si ukázali vlastně k tomu designu nebo tohle tý on-page stylu. Dřív se používali všechno do blogu. Dělalo se takový, já tomu říkal WordPress styl, že vždycky jsme měli levou stranu obsahovou, pravou stranu lidsky panelovou, kde byly servery, přihlášení uživatele, chat, to bylo prostě klasika na PHP Fusion, chat prostě musel být, jo, prostě pokud jste navrhli design bez chatu, tak vás zákazník úplně ukamenoval, jo, to je prostě, to kdybyste, nevím, určitě se tu najde člověk, který zažil systém PHP Fusion, který ho určitě zná, nevím, jak je to teď s používání PHP Fusion, ale určitě mnoho lidí se s tím setkalo. Tak. Aby jsme si vlastně ukázali, jak jsem mluvil o tom textu, tak teď vám ukážu, jakoby, jak rozlišit texty a jak kontrastně správně navrhnout daný text. Já si dám zase paletu nějakou. Tak. Pokud byste měli nějakou zase další otázku ohledně on-page stylu, nebo chtěli byste se k tomu on-page stylu trošičku vrátit a měli byste nějakou otázku, dejte klidně, v pohodě, odpovíme. Máme ještě před sebou zhruba tak půl hodinky, kde bychom si to mohli ještě říct. Do příště to ještě vám řeknu, co bychom si mohli připravit a zkusit, jo? Tak, teď vám ještě ukážu ten text. Tak, jdeme tomu, mám tady text, já si dám černou. Dám si černou, používám font Klavika, mám ho v reguláru a mám 40 jakoby velikost nastavenou. Jdeme tomu, že Krapo je nejlepší. Jo, berte to s nadsázkou tady to, jo. Jenom, jo, pro ukázku. V programu Adobe Firefox je jedna velká věc, nebo dobrá, užitečná věc. Nevím, jak je to ve Photoshopu, ale vy jako designer navrhnete nějakou určitou webovou stránku a určitě v hlavě nemáte tolik, nebo nemáte takovou velkou představu, čím ten web vyplnit. Proto se k tomu používá výplňový text jménem Lorem Ipsum. A dobrou věcí v tomhle programu je, že ten Lorem Ipsum, ten základ, jeden odstavec tenhle program má, což je úplně naprosto skvělý. Já si dám takhle text, kecám příkazy, dám si text a dám si tady Lorem Ipsum. A hned mi ho tady vyjede. Ostatní, nevím, jak je to u Photoshopu, ale ostatní buď si ho vyhledají sami, že dají Lorem Ipsum a tam si vygenerujou nějaký určitý odstavce a potom ho přesunou. Tak, já si tady musím zmenšit jenom... Tak, já si zmenším jenom font. Tak. Takže, teď vidíte rozdíl. Oba dva texty jsou černý, mají stejnou barvu, akorát nadpis je 40 pixelů veliký, nebo prostě má 40, velikost 40, a tenhle ten, vlastně ten font, text, má velikost 20, jo, nebo 20, 20, ale jsou stejný. A když už, jo, máme bílý pozadí, tak to krásně jde vidět, ale když udělám tohle, a udělám tohle, jo, tak ono to je hezký, jo, je to pěkný, neříkám, pěkně to, má to pěkný jakoby vlastně ty odstíny, že je to hezký, je to světlý, ale jdeme tomu, že k tomu přijde nějaký starší pán a co udělá? Co udělá na webových stránkách? Bude si to muset zvětšit, jo? A bude si to muset číst.
Proto je dobrý dbát na kontrast textu. Jo. Když už chcete použít jakoby barvy jiný než úplně černou, můžeme, já neříkám, že ne, já nevím, já použiju třeba takhle světlejší. A tady dáme tu samou. Tady. No, to bude na bílým, stejně vypadat dobře. Jo, neříkám, že ne. A kdyby jsme to... ono stejně, je to světlý, tak to jde vidět. Ale fakt bát na to, aby ten text byl vidět. Dobrý je, aby se furt nepoužívalo jiná barva nebo tmavší odstín, když máte černou. Tak je dobrý ten text dát jakoby do boldu. Já nevím, jak je to v programátorském kódu nebo v tom HTML kódu, myslím, že to je buď, já nevím, jestli se to ještě používá, ale buď je to strong, nebo se používalo snad i B, nevím, jo, teď už bych kecal. Ale já to dělám tak, že vlastně barvu neměním v tom daném textu, ale označím, jdeme tomu, já nevím, tady tu větičku nebo kousek a udělám tohle z toho a dám tam bold. A teď se podíváte, co to udělá, jo. Vidíte, že to je úplně jiný, jo. Ten text je tučný, výrazný. Takže vy nemusíte mít milion barev na textu, stačí prostě bohatě úplně jedna. Potom jenom si hrát vlastně s HTML kódem v CS stylu. Jo, buď si tam dát, jak jsem říkal, bold, nebo se používají jakoby prostě prvky v CS stylu. Stínování, to úplně vynechajte, jo. To je úplně šílenost, kdybyste měli stínovat text, to je prostě debilita s prominutím. Jak vám to tady můžu to udělat blbě. To je prostě šílený. Už se to moc teda naštěstí nepoužívá a už dlouho jsem to teda neviděl. Ale když se podíváte a chtěl jste nějak výraznit text, a teda zasvětlím. Dáme třeba, nevím, nějakou světlejší a chcete zvýraznit text, tak pro proha nedávejte tam za každou cenu, ta prostě vás nedávejte v šedou, prostě stíníte hnus. To se používalo tyhle za do 486. Já si jenom stálo žalusky. A moment. Tak. Takže, jak jsem říkal, tohle je to ideální. Jo? Kontrast textu. Ideál. Tohle je to špatně. Ne, prostě nepoužívat. Dále, text je taky dobrý různě jak naformátovat, nebo prostě upravit prostě, aby to vypadalo dobře. Takhle ten text vypadá tak divně chudě. Samozřejmě ten text můžu dát do blogu, můžu rovnat na pravou, na střed, nebo doleva. Většinou se používá to zarovnání doleva, ale jenom při panelových věcech, to si taky někdy ukážeme, může se dát do středu nebo do blogu, ale tam je potom problém vždycky s koncovým textem, on to vždycky úplně roztáhne blbě. A tak je dobrý, já dělám to, že vlastně ten daný text, ale potom ty čísla můžu kolikrově vždycky dát, je vlastně roztažení textu nebo mezer vlastně mezi textem, jo, já nevím, řádek, prostě roztažení řádku. A si vždycky ten text označím, dávám si buď 150, jo, ale vypadá to úplně jinak, jo. Počkejte, já to vrátím zpátky, ne, co udělal blbě. Počkejte, já to vrátím zpátky, abyste věděli rozdíl. Tak, teď to skopírujeme. Skopčíme. Tak, tohle necháme být a tohle upravíme, jo. Tohle se tady upravíme. Já dávám 150 většinou, ale dávám i někdy 180. Podle toho jak kdy nebo jak kde. Tak. Tak co je pro vás lepší pro oko? Zde je prostě ten text je docela trošku nahnácej na sebe. Tenhle font je hezký, takže ono to vypadá dobře. Je nahnácej trošičku na sebe, je to takový neestetický. Tohle už vypadá líp. Má to mezery od sebe, líp se to čte. Dle mého teda je to přehlednější ten text a je to prostě takový jakoby i hezčí. Jo, když se podíváte, tak je to prostě hezčí. Jo, já bych spíš sáhl po tomhle tom stylu, než jakoby po tomhle tom. Jo, nevím jak vy, ale to je, říkám, věc názoru. Ale já bych sáhl po spíše
o tomhle s tom. Takže dbát i na to, na ten, jakoby na úpravu textů v daném, jakoby, když navrhnete nějakou novinku v designu. Takže dbát i na formátování textu. Dát si pozor, jak říkám, na barvu, na kontrast, na použití regulárů nebo boldu, to je, jako jestli bude text tučný, je slabý. Když je text tučný, vždycky buď se upozorně na to, je to pro mě důležitý, je to důležitý text, anebo většinou se takhle dělají jakoby odkazy, že jo, že já nevím, tak to jdeme tomu, že tohle bude odkaz a mně se to třeba tohle, když udělám tohle, a mně se to nelíbí, že je to podtržený. Jo, mně ne. Já se ho označím a radši udělám to, že ten text tam bude prostě bold, nebo medium můžu použít, že bold a řeknu si, hele, tady nějaký důležitý text a je to pro mě, pro toho uživatele důležitý, znamená, že je tučný, že buď to bude odkaz nebo něco důležitýho. Potom záleží na vás, jestli chcete, aby se ten text barevně odlišoval. Jo, po najetí myšce. Jo, tady mám oranžovou. Ono to hezky ladí, barevně. Vždycky je dobrý ukázat jakoby kóderovi, co je odkaz, navrhovat vždycky odkazy, prostě všechno, aby on věděl, co má udělat. Já vím, že teď hodně přeskakuju pro boha, jo? Ale je to jenom, aby jsme do začátku věděli, co asi, na co se tak nějak dá ze začátku pozor. Tak, tohle můžeme dát, dáme na stranu, ale vydržte chviličku, mám tu jenom... Tak, omlouvám se, jenom dcerka něco potřebovala. Tak, ten pátý. Takže, malinko si zopakujeme, ukázali jsme si dneska toho docela, já vím, že to bylo strašně asi ze začátku chaotický, ale seznámili jsme se s programem Adobe Fireworks, s nějakýma prvkama, který budeme asi do budoucna používat, ukázali jsme si první ikonku nebo logo, srdíčko, jak se dělá krásně a jednoduše ve vektoru tady v programu. Ukázali jsme si, řekli jsme si nějaký jakoby základní prvky, čeho se držet při tvorbě web designu. A taky jsme si říkali na ohledně formátování textu. Jo? Pokud máte nějakou otázku, nemusí to být teda teď, pokud se vám nechce, ale pokud byste chtěli nějakou dát otázku, tak klidně potom v tom záznamu tam klidně nechte komentář. Já se budu snažit vám to odpovídnout, můžete i na facebookové stránce White Oval, kde odkaz máte tady pod videem. Tam určitě se taky můžete zeptat, já vám tam odepíšu. Určitě můžeme i o tom potom třeba někdy zase u nějakého streamu pokecat, můžeme se k něčemu i vrátit. Jo? Teď jenom asi teď ještě bychom doplnili malinko trošku text. Tak můžeme si říct ještě něco o rozlišení různých prvků. Standardní rozlišení pro různé věci, jako je Twitch, YouTube, Facebook, tak tam jsou ty různé, teď se to teda na Twitchi hodně měnilo. No, změnilo, tam dřív bylo úplně jiný rozlišení, ale teď jak změnili trochu ten styl, tak to rozlišení je tam zase jiný. Ale pro Twitch standardně je 851, pro timeline je 851 na 315. Jo, takže 351, 315. U tohoto programu je ještě jedna skvělá věc. Já jsem koukal, nebo spíš jsem koukal, že pokud si dělá něco jakoby ve Photoshopu, tak oni to plátno má jakoby, nebo většina grafiku to má jakoby větší a používá jakoby, že tam je to bílý ohraničení a potom to nějak ještě tam, nevím, co se s tím dělá, ale já to udělám to, že když nechci, aby prostě měl tam něco měl bílýho, jakoby nějaký to plátno, tak já si to prostě to plátno přizpůsobím k danému objektu a prostě pracuju teď s tímhle. Ale zase, buď si to plátno navrhnu rovnou, tady, to se nám 851, 315, kliknu a prostě pojedu a zase, ale udělám si vždycky pozadí, jo. Já vám ještě na rychlovku ukážu,
nebo ještě řeknu, YouTube tam taky změnil a tam je to snad 1903, je šířka a výška, je tam snad tisíc něco. Není to 1920 na 1080, no bohužel. Avatary u Facebooku, čím větší, tím lepší. Jo, aspoň minimálně 300 pixelů, 300x300, když uděláte avatar, tak vůbec, to vůbec nevadí. Je to lepší, protože ten obrázek nestratí tolik kvality, protože jak víme, tak prostě Facebook s prominutím, je to pleb, který sakra kazí hezký obrázky. Had jeden. Ale tak dá se tomu rozumět, je to sakra velký server a potřebuje fakt ušetřit. YouTube to má 2560 na 1440, myslím. Měl. Tam se to... Jo, prostě, jasně, máš pravdu, Mikey. Na tom, jasně, na tom hlavním YouTube, ale tam je to, jo, tam je to 2560 na 1440, ale já jsem vlastně potuntil, protože já jsem bral rozměry vlastně toho herního YouTube. Jo, takže tam se omlouvám, to je pravda. To je pravda, že tam je 2000, ten základní YouTube, jo, hlavní stránka YouTube je 2560 na 1440, ano, máš pravdu. To se omlouvám, to jsem řekl, mylnou informace. Ale ten herní, tam myslím, že je něco přes 1903 na 1000 něco. Abych se vrátil k Facebooku, a jak víme, že prostě vždycky, když někomu pošlete nějakou fotku a dáte si ji na přes chat, nebo si tam uploadujete fotku, tak ta ztrácí vždycky kvalitu, to je normální. Proto když já používám nebo posílám práci, tak vždycky to dávám do RARu, ono to nestratí nic a on si to potom v počítači vlastně rozbalí, aby se to nemuselo vlastně uploadovat někam na externě, třeba nevím, nechci zmiňovat, jo, ale tak leteckou poštu známe, to asi všichni, jo, aby se to nemuselo takhle to, existují i cloudy, jo, a tady ty věci a takhle. Dále asi, jo, já jsem chtěl ukázat ještě něco, ještě vydržte, jsou tam, někdo mi píše, vydržte chviličku. Což je? Teď trošičku nechápu. Jo, aha, jo. Dobrý, já jsem dostal na nějakou informaci. Tak. Jenom ještě na závěr vám ukážu vlastně jak já, nebo jak, co dělám s fotkou nebo s obrázkem, jak s ním já vlastně pracuji většinou teda, jo. Mám rád většinou, když ty obrázky jsou mavší, ale ty šedostatý nevadí. Já vám ukážu aspoň základ, co vždycky s tím obrázkem dělám. Jdeme tomu, že budeme použít ten rovnou ten Facebook rozměr. Máme, uděláme si zase vrstvu, jo, máme vrstvu, základní vrstvu, uděláme si BG a zase uděláme pozadí nějaký. Zase šířka je 851 na 315 pixelů, chceme to zarovnat, srovnat, aby to bylo prostě rovný, takže to dáme 0,0, jak osu x, tak osu y. Můžeme použít pozadí tmavý, takže já nevím, ale tady takhle trošičku upravím. Tak, a možná to ještě změníme, uvidíme podle toho, jaký obrázek použiju. Tak teď mám pozadí. Já si udělám to, že si dělám, stisknu vlastně plusko nová nebo duplicitní vrstva, tu si pojmenuji obrázek. Hlavně, tady to je spíš proto, abyste se v tom potom orientovali. Jo, když budete mít všechno narvaný v jedné vrstvě, tak v tom budete mít sakra bordel. A teď si budete si ty oči, já to teď sloučil, co jsem, kde jsem dal, jaký filtr sakra. Takže doporučuji vždycky, i kdybyste měli 50 prostě složek vrstev, tak je to úplně fuk, protože jde o vaši orientaci v tom se vyznat. A pro codera je to taky důležitý, když mu to všechno narvete do jedné složky, tak vás nebude mít dát. To vůbec jako... Já nevím, já tady vyberu nějaký obrázek, já tady něco mám. Něco z Volka. Jo, vezmeme něco z Volka.
třeba tohle. Jo. Asi všichni hráte League of Legends nebo znáte, takže asi víte, o čem mluvíme. Tak, jak vidíte, mám tu obrázek a já zvětším, abyste ho věděli. Teď jo. Dobrý je, to jsem zapomněl říct, že když si dáte Ctrl a X pro, je to klávesová zkratka pro výjmutí daného obrazce, aby to chtí dát jakoby na nový okno, a když dáte soubor a dáte nový, tak automaticky, cože, počkat, to jsem asi udělal blbě, že by Ctrl, ne, proč se mi to neto? Zajímavý. Většinou to funguje. Nevím, proč teď to nefunguje, tak to nevadí. Ale je to tak, že vlastně... Oh, nějak je velký. Přizpůsobit plánku. Tak. A kde stahuješ backgroundy normálně na Google? Mikey, teď nevím, jaký myslíš backgroundy pozadí. Ale pokud myslíš obrázky z her, který já do pozadí teda nepoužívám, ale spíš jenom do slideru, tak se snažím vždycky hledat jakoby oficiálně vydaný. Oficiálně vydaný jakoby pozadí nebo wallpapery ty dané hry, je to příklad. Jdeme tomu, že budeš dělat design na LOLko, tak většinou si vždycky najdu ty oficiálně vypuštěný ven. Nerad stahuju něco prostě jakoby nelegálně. Pokud je to firemní, tak to jsem říkal za začátku, že používám Unsplash, je to fotobanka, kde ty fotky jsou zdarma ke stažení. Můžeš je podpořit samozřejmě, nebo používám Pixabay, ještě to jsem zapomněl říct, to je taky velice dobrá, jsou to Pixabay v češtině, tam taky můžete jakoby podpořit daného autora, anebo ještě ten NR něco. Mám asi zhruba tři, jakoby, který používám, který jakoby dočerpám jakoby fotky, který používám do designu. Jo, to jenom teda pro zopakování. Tak, takže jak říkám, používat spíš oficiálně vydaný obrázky z her, aby se potom nepředešlo problému krádeže. Já ani nevím, jestli, jo, abych pravdu řekl, jestli když ten obrázek je na webu ke stažení a je určen jakoby asi k osobnímu účelu, tak to asi nebude problém, jo. Ale asi by se ten obrázek neměl jakoby samotný takovej prodávat. To asi ne, to by asi Riot nebyl, nebo autor nebyl úplně spokojený, kdybyste prodávali jeho práci, kterou on dal zdarma. Jo, to by měl docela ušlej zisk. Tak, tohle to je, sakra, jak se jmenuje, Warwick, jo. Mám tu Warwicka, jo, krasavci. Já většinou ty obrázky, i když jsou teda v základu a jsou oficiálně vydaný, tak se vždycky upravím podle sebe. Já mám rád, když ten obrázek je trošičku jakoby barevně výraznější, takže já si rovnou tady dám jas a kontrast a nastavím si to prostě podle sebe, co mně se líbí. Takže já si automaticky vždycky přidávám pár kontrastů navíc. Ono to malinko zvýrazní víc ty barvy. Ne nějak extrémně, abych to přepálil. A trošku snižuju jas. Ono to jako, já vím, že jo, vím, že řeknete, je takový to, ale ona ta práce s tou fotkou v tomhle programu je fakt malá, nejde se s tím tady pořádně vyhrát. Potvrdím, dobrý je u toho, že kdybych teď vzal jiný obrázek, dal si ho třeba i do jiného okna a dal bych zase použít jakoby filtr jas a kontrast a to nastavení, co mám tady, tak mi automaticky zůstane, což je prostě výhoda. Nemusím zase jo, hledat, hele, který to byl a tohle. Automaticky to zůstane a vy si to buď jenom upravíte, když ten třeba ten obrázek je tmavší nebo světlejší, tak se ho malinko třeba jenom buď stáhnete nebo upravíte tak podle, aby jo, prostě to bylo tak nějak vyváženější. Jo, já používám většinou tohle a ještě jeden, co používám hodně dost času, je zostřit. Jo, teď to moc nejde vidět, jo, protože já to mám zmenšený, ale zkusím to ukázat takhle. To fakt nebude nějaký rozdíl. Jo, malinko. Ono to, když se zkuste se zaměřit na světlejší místa, ono to jakoby víc zaostří tu fotku. Jo. Je to takový výraznější, ostřejší je ta fotka. Takže to používám. Buď používám zaostřit, anebo kdybyste se pak chtěli s tím jakoby fakt hrát, tak se dá použít filtr do ostřit.
kdy už to nějaký nastavení už ovlivníte vy. Tam to je automaticky daný. Dám, nevím, tady přidám, jo, tady třeba uberu, a když dám náhled, tak je tam nějaký minimální rozdíl. Zde jsou trošičku jenom rozdíly jakoby ve světlejších věcech, jo. To je fakt malinko. Takhle. Jo, teď já jsem říkal, že vezmu tohle a ten obrázek chci použít zde. Tak, teď je dobrý, buď si ten obrázek zmenším, jo, aby mi tam líp pasnul, anebo prostě jenom nějak šikuji na formu. Prostě použiju, nebo prostě na pozicuji, ale já se ho trošičku zmenším. Dávejte si bacha, vždycky mějte na paměti, jaký máte rozměr toho plátna. Když máte, jak mám já tady šířku 851 a vy si zmenšíte fotku, já nevím, na 700, tak jste v háji, tak musíte znovu, jo. Buď dát CTRL-Z jakoby zpět a znovu vlastně transformovat tu fotku, nebo prostě ho nahrávat znovu, když se potom deformuje. Jo, takhle to vypadá prostě lacině. Já si ji takhle dám sem a můžu, a teď je dobrý. Já fotku mám ji označenou, dám nástroj oříznutí, můžu i C, jo, prostě funguje to, dám právě C a oříznu. Dám Enter a to je všechno, fotka je prostě ořezená. Nevím, jak je to řešený u Photoshopu, tam nevím, fakt nevím, nepracuju s ním, nepracoval jsem nikdy v něm. Neřezal jsem takové věci, vím, že tam má, jakože je lepší teda na fotky, ale tohle se mi přijde strašně jednoduchý, že prostě označím, dám Enter a fotka se mi řízne. Dávat si bacha, to vám taky ukážu, když budete mít fotku takhle a dejme tomu i to pozadí, nebo takhle, budete mít šířku, jo, budete mít nastavit šířku všechno, budete mít blbě fotku, nebo budete mít fotku všechno dobře, ale vy uděláte to, že dáte si C a uděláte tohle, že prostě nedotáhnete to do konce a dáš Enter, tak automaticky se ti změní, vysekne ti to veškerý, tu fotku ti ořízne, ale změní se ti i plátno, jo, když se podíváš, 851 byla šířka a je tam teď 725, takže na to se dává bacha, zbytečné pro tom práce, že se musíte prostě vracet, jo, takže já si tu fotku zase oříznu. Abyste jenom věděli, jaký já filtry používám, nebo prostě jaký efekt já používám pro tu danou fotku, protože tady toho fakt moc není, tak si fotku označím, dám si zasvětlit. Ono to udělá tohle. Jo, že vlastně ty tmavý prostě věci, ty fotky se ztratí a jakoby sloučí to s barvou, no je, jakoby sloučí se to s tou barvou pozadí. Takže když já teď mám tohle, jakoby takovou tu takovou šedofialovou a budu chtít změnit, jo, tak si označím a můžu dát úplně jinou, dám třeba takhle šedivou. Ale vždycky se vám změní ty tmavý barvy, když jste to vlastně dali ze světla, tak se změní. Jo, vidíte, že to jsou změněný. Takže teď si můžete s tím hezky hrát a já si vždycky s tím nějak vyhraju, udělám tam nějaký různý efekty a ta fotka nebo to obrázek při většinou při herních věcech, ta fotka vypadá líp nebo hezčí, že je takový lepší, no. Já myslím, že to asi není žádný určitý skill, nebo úplně něco hodně dobrý, ty vole, tamhle z toho, ale pardon, takže jo, takhle jediný, já můžu pracovat s tou fotkou. Ořezat, nastavit nějaký živý filtr, nebo prostě nějaký filtr, režim prohnutí, nebo filtry, jaký můžu. Můžu tu dát ještě, co tady ještě máme, když dám barvy, tak můžu ještě křivky, ale s tím moc ještě, nebo s tímhle nemoc, já nepracuju, takže, abych se přiznal, takže nevím, jo, jakoby, co to umí, nebo ne, co to umí, jako vím, co to umí, že to taky kurňa umí dělat hodně věcí s fotky, nebo s fotkou, že se to prostě hraje s barvama, ale tohle to spíš je pro ty, co s fotkama dělají, jo, co fotky retušují, mění barvy a tak dále, tohle není pro mě, bíku. No, a když tomu dáte úplně, já nevím. Ale ne. Dáme zase nová vrstva, jo? Nezapomeň vrstvy, dáš si text. A když tomu dáš úplně jednoduchý, easy text, nevím, dáme tomu... dáme tomu... bronz. Jo.
Máme si třeba 30 nebo 50. Ne 5. Dáme si 50 a dáme za začátku bílou. Dáme bronze is OP. Já to mám chybu. Hodně velký chyby, sakra. To je u mě známý. Bronze is OP. No, vypadá to sakra špatně, ne? Je to jenom prostě ze začátku, nebo prostě úplně easy, je to prostě úplně prostě basic, je to prostě úplně jednoduchý. Dobrý je, že já si vždycky dělám to ještě, že kliknu, dám si příkazy, dám text a vlastně ten určitý text si dám jakoby na pevnou šířku. Je to pro mě potom lepší na pozicování i stylování. Jo, s textem se tady dají taky různě dělat věci. Jakoby i s fotkama, jakoby ohledně tady toho, že můžete na zkusení deformace, pardon, omlouvám se toho zvuku. Moment. Tak, omlouvám se, zase dětičky moje. Tak, jak jsem říkal, můžete se deformovat, jakoby kosit, zkosit, uskosit a pokosit, sfaulovat, cokoliv, já nevím, prostě, jo. Tady, jsme věděli, co to umí, jo. Dá se dělat s tím prostě psí kusy zase, no. Jo, umí to, ale neumí to zaoblit, to mě úplně sere, s prominutím. To fakt neumí. Jo, dáme bronz OP a to je asi tak nějak všechno, ten text jako můžete potom různě nastínovat. U tady těch obrázků to nevadí. Nějaký efekt nebo stín, to už je na vás. Nejsou tady braše. Jo, to prostě bohužel, to tady není. Je tady nějaký teda sice štětec, ale používání jakoby braší to prostě, nevím. Něco tady jakoby je, ale abych pravdu řekl, nevím, co to umí, nebo co to dokáže, prostě, jo, že prostě, jo, nevím, prostě fakt nevím. No, co to ještě umí, tady asi už nic, nevím, no, fakt ta brush, jako co se týče toho, tady je fakt malá, takže vytváření nějakých textur do pozadí přes braše prostě tady vůbec nepřipadá v úvahu, bohužel. Takže, já nevím, já to teda nebudu ukládat nic, jenom ještě bych jenom dodal, že poslední ještě věc. Tady s textem jdu udělat takový věci, nevím jak ve Photoshopu, ale když, já se teda jenom skopíruju radši, ale tohle je klasický, teď jak vidíme, máme text. A pokud bychom chtěli ten text v tom daném fontu, u mě je to klavika, hodit do vektoru, tak to není problém. Když já si tady kliknu na Ctrl Shift plus P, tak si ho dám seskupit. A jak můžete vidět, tak tady se mi to seskupilo do 9 objektů. Už je to ve vektoru. A když já si dám Ctrl plus J, tak z toho udělám složenou cestu. Takže teď ten styl toho fontu, té klaviky, mám vlastně vektorový prvek. Jo, a zase to můžu jakkoliv seseknout, vystříhat, prosekat, prostě cokoliv, jo, to už je na vás. Ale teď je to, kdybyste to chtěli dát na auto a uložili jste ten text v AIčku, no prostě v souboru, tady jenom AI, tady není EPS ani EPS, a co se ještě používá? Ačkej, máme EPSko, a ještě něco. No, to jsem teď zapomněl. Můžete uložit do AI, jediný do AI tady, co se týká vektoru. EPSko tady není a ani ten, no, já už se teď nespomenu, to je jedno, fakt se nespomenu. A já říkám, můžeme ho zase roztáhnout, jak fakt se ne. Jež, to jsem nechtěl udělat.
aby to bylo hezky veliký a nestratí to kvalitu. V tom programu, když roztahujete text, i kdyby normálně tady, tak to nestratí kvalitu, ale lepší než roztahovat jakoby změnou velikosti, tímhle nástrojem změnou velikosti, tak vlastně radši číslama. Ono vám to udělá takovýhle, že to má 49,48 a tady to. Lepší je to vlastně celým číslem, než to tahat ten text normálně. Potom to dělá Braille. Není to dobrý, to nedoporučuji. Takže celým číslem. Takže asi tak. No. Fonty, co se týká instalování fontů do toho programu, je úplně easy. Stačí si stáhnout free font, který jsou na internetu k nalezení. Není to žádná teda sranda, ale dají se najít. A klasicky se to nainstaluje, jo, a funguje to. Myslím, že tady je OTF, co takovýho teď. Ale vím, že tady většinou ty fonty fungují úplně bez problémů. A dobrý je, že, jak jsem říkal, že veškeré fonty si můžete převádět do vektoru. V tomhle programu. Takže, já mám čas teď na nějakou otázku. Jestli máte nějakou otázku, tak se určitě ptejte, že budeme končit. Do příště bychom mohli už začít s tím seriálem navrhování designu s váma. A pokud byste měli chuť si zvolit nějakou kategorii, tak určitě můžete nechat vzkaz buď na kanálu White Owlu, na facebookové stránce, na který máte pod streamem, tady ty odkazy jsou. Je tu Facebook, YouTube, takže to tam můžete klidně dát, ty odkazy. Nebo potom, až vlastně video bude na YouTube, na kanále White Owlu, tak můžete i do komentáře a určitě můžeme se domluvit. Já bych teda, pokud by se nic nevybralo, tak bych asi spíš zvolil jednodušší cestu, že bychom si udělali ze začátku prostě úplně něco jednoduchého, že bychom si navrhli asi buď nějaký osobní, jakoby osobní web nebo osobní portfolio, kde bychom vlastně měli i ty výklady, čeho se držet správně, co dodržovat a co a jak jakoby správně dávat nebo dělat. Tak já doufám, že jsem váš, nebo že já doufám, že se vám můj první stream z kanálu White Owl líbil. Já jsem byl moc rád, že vás tu bylo tolik, ani jsem to nečekal upřímně. Já vám děkuju za váš čas, za vaše otázky. A jak jsem říkal, chodil jsi někdy na... Hele, nevím kam, co myslíš, Jimmy, na kam jsem chodil, protože tady linky nebo odkazy jsou automaticky mazány systémem nebo robotem, takhle. Takže, jak jsem říkal, moc vám krát děkuji a pokud byste chtěli fakt se na něco zeptat, tak můžete buď na Facebooku, jak jsem říkal, nebo na YouTube a určitě se tam nějak můžeme domluvit. Takže do příště, určitě sledujte náš Facebook, protože tam se dozvíte, tam se dozvíte, kdy bude další stream. A pokud máte chuť odebírat i White Owl na Twitchi, tak určitě můžete. Už vám potom žádný stream jakoby neunikne, ale to je čistě na vás. Pokud se vám ten stream jakoby líbil nebo nelíbil, to už záleží na vás. Tuto triálce, hele, tu stránku znám, ale abych pravdu řekl, nechodil jsem tam. Nebo ne, nechodím tam, tak ne. Jako stránku znám, ale nechodím. Tak jo, já ještě teda chvíličku počkám, jestli Jim ještě odpoví, abych ještě jenom něco tomu dodal. Víš, jak určitě, jak jsem říkal, ještě jednou, nechte nějaký feedback, jak se vám stream líbil, co zlepšit, samozřejmě určitě toho je hodně co zlepšit z mé strany. A určitě zanechte nějakou prostě zprávičku, pokud byste chtěli, no, tak klidně. Já zkusím, uvidíme, jestli se to zadaří, tak bychom mohli udělat další stream zítra. A nebo bychom mohli, možná tak asi ve středu, ale říkám, to ještě uvidím a určitě se to dozvíte, buď na Facebooku, no vlastně spíš na Facebooku, tam budete vědět co a jak.
tak asi Jimmy asi neodpoví. Nevadí, nebudeme to nějak otálet. Já vám teda děkuju za, ještě jednou moc krát děkuju. A tohle to byla první lekce seznámení, kde jsem byl trošičku jinorozný, záhodně. Jsem rád, že vás tu přišlo tolik, kolik vás přišlo a mějte se hezky a užívejte krásný zbytek víkendu. Takže mějte se, čus!